V sídle frenštátskej městské policie začali s novým značkováním jízdních kol nebo také invalidních vozíků a pomůcek pro osoby se sníženou pohyblivostí. Značení a zavedení do mezinárodního katalogu má být prevencí a zjednoduší také dohledání po případné krádeži. 10 bodů na tom kole je označeno forenzním materiálem, který se vlastně zvýrazní pod nasvícením UV. Takže když nasvítíme tady na označené kolo, tak uvidíte potom, jak se zvýrazní ta barva. V té barvě je samozřejmě i nositel toho DNA syntetického, které se potom zvýrazní pod mikroskopem. Speciální lak obsahuje i údaje o tom, kde bylo kolo označeno, takže kontrolou se zjistí, že majetek zaevidovali právě frenštátští strážníci. A takhle byste se podíval na tu nanesenou a tam přečtete ten kód identifikační, který vám řekne, kde to bylo označeno. Údaje jsou zavedeny do policejního katalogu a kolo je vybaveno i samolepkou, která má varovat zloděje. Další nálepka je k použití na dveře domu, garáže nebo sklepní koje. Každé takto označené kolo je navíc nafoceno a fotky založeny do elektronické evidence. Služba pro obyvatele města Frenštát je zdarma. My tady tuto službu provádíme každý čtvrtek od začátku srpna letošního roku. Lidi se mohou k nám kontaktovat s tím, že jsou zařazeni do pořadníku. Jsme schopni zvládnout zhruba nějakých 10-12 kol během jednoho dne. Majitel se s evidencí zdrží na necelou půl hodinu. Do konce září by takto mohlo být zaevidováno 100 kol, koloběžek, invalidních vozíků nebo dalších kompenzačních pojízdných pomůcek. Toto je teda dámské. Toto je manželky, to je dámské. Takže to by mohlo podle toho čísla. Přivezl jsem na označení 3 kola a přivedla mě k tomu ta skutečnost, že už dvakrát jsme byli okradeni. Takže doufám, že tady toto opatření nám napomůže zabránit případné další krádeži, anebo pokud by se tak stalo, nedej bože, tak k nalezení. Forenzní značení je ve Frenštátě pod Radhoštěm novinkou. Systém i vybavení bylo pořízeno díky dotaci z programu prevence kriminality ministerstva vnitra. Areál Horečky na pomezí Frenštátu a Trojanovic ožil 1. srpnovou sobotu svátkem dřeva. 4. ročník akce nabídl letos souboje dřevorubců, výstavu nářadí i techniky a zábavu pro celou rodinu. Týmy z České republiky i Polska se utkali v náročných disciplínách. Měli jsme v soutěži dřevorubců 6 týmů, to znamená tým tvořili 2 lidé, to znamená 12 soutěžících. Všichni se dostali i do druhého kola, protože soutěž byla dvoukolová. A soutěž prověřila veškeré schopnosti dřevorubců od kácení dřeva po odvětvování, po práci s motorovou pilou a sekerou a bylo to moc fajn. Soutěže probíhaly na louce nad amfiteátrem. Závěrečnou disciplínu si pak mohli diváci vychutnat na pódiu. Tady se řezala kláda velkomužnou pilou. U té se členové soutěžní dvojice během výkonu střídali. Jak se připravujete? Tak toho volného času je strašně málo, takže když je chvilka, tak člověk prostě popadne tu pilu a musí prostě si říznout, no, jinak bez toho to nejde. Tak každopádně ještě taky vlastně dělám v tomhletom oboru jako mistr v lesní výrobě a sem tam si chodím i přivydělávat takhle s pilou motorovou. Pak patřilo pódium exhibici Steel Timber Sports. Závodníci předvedli, jak si se dřevem a nářadím dokáží poradit profesionálové. Za soutěžit si mohli i diváci třeba v zatloukání hřebíku. Už v týdnu před akcí pracovali na Horečkách řezbáři. Jejich úkolem bylo vyrobit netradiční lavičku, která pak bude umístěna v areálu nebo v okolí. Tato dostala název Tichá pošta a vznikala 4 dny. Oba dva sedí teda na toaletě. Pan vlevo sedící našeptává něco dál na té lavici a ten poslední, který čte knihu, k němu by mělo něco dojít. V podstatě je to určeno pro ty lidi, kteří si na to sednou a měli by zapřemýšlet. Také letošní svátek dřeva přinesl zábavu pro malé i velké návštěvníky akce. Kromě sledování soutěží si mohli třeba zastřílet z luku nebo vyrobit vlastní šindel. Už po páté proběhne ve Frenštátě pod Radhoštěm Den se záchranáři. Na sobotu 20. srpna se chystá akce pro děti i dospělé, na které se představí nejen složky záchranných sborů. Na hřišti za domovem Hortenzie budou připraveny i novinky. Letošek máme poprvé slíben takový preventivně výchovný program.
jmenuje se to Hasík. Přijedou instruktoři z hasičského záchranného sboru z Nového Jičína a budou učit a předvádět malým dětem, jak se mají zachovat při požáru. Nějakou takovou zábavnou formou přijede jejich maskot, takový velký dráček Hasík. A budeme se všichni dohromady tak nějak bavit a učit. Program odstartuje v 10 dopoledne a půl hodiny po zahájení předvedou svou činnost domácí hasiči, kteří jsou pořadateli akce. V 11 hodin se budou prezentovat členové horské služby. Po nich budou na řadě mladí hasiči z Frenštátu. Přijedou i policisté ze zásahové jednotky a kromě vozidel, techniky a zbraní bude k vidění i ukázka činnosti a zásahu psovodů. V 15 hodin bude seskok parašutistů, samozřejmě pokud bude příznivé počasí. Dále bude zapůjčeno vozidlo od společnosti Loprice. Vojáci přivezou laserovou střelnici a prezentovat se bude i zdravotní záchranná služba. Místní hasiči předvedou zásah u hořícího automobilu a nabídnou i soutěže pro diváky. Jako v předchozích ročnících byl na to velký ohlas, bude to zase hasičská soutěž takzvaná TFA. Nejsilnější hasič přežije, jsou tam různé překážky. Samozřejmě bude to za ceny jak pro děti, tak pro dospělé. Výsledky budou vyhlášeny ve 4 odpoledne a také letošní den se záchranáři bude zakončen taneční zábavou.